Dámy a pánové, já vás vítám po nějaký tý době zase u Let's Playe na hru Mafie 1. Mé jméno je Kapr pro ty z vás, co mě neznají, a naposledy jsme skončili těma podělanýma, ale fakt podělanýma závodama. No, chvála bohu, zvládli jsme to jakž takž a vlastně jdeme pokračovat. Máme tady příběh jménem Sára, takže konečně bude nějaký to krásný mrdání. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím, a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc. Nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. A to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se s Paulím o ty rošťáky postaráme. A potom později domluvíme nějaký ten sex. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo, občas pro ně něco udělám, ale většinou se přitom moc nesmějeme. A co vlastně tak normálně děláte? No, já Dona většinou jenom vozím. I když někdy mě docela překvapí. Jako třeba, když po mně tuhle chtěl, abych jel ty závody. Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromnosti? Sáro, přijdej do kroku. Myslím, že musíte přeci jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionály. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na to něco bude. Stejně mi to ale nebylo moc příjemný. Nemám takovýhle druh popularity moc rád. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Být váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď. Tady je nejhorší v tom, že se nemůžete nijak zasraně do píči bránit, ty vole, a oni vás takhle, vole, totálně rozmrdají, čurácku, vole, boxer, vole, kudla. Taková cikánská férovka tohleto, ty jo. Prostě musíte klikat jak magoři, vole. Vole, to mi dáváte a pěkně na piču, vole. Lušťochu, vole, kurva. Co z tebe vypadlo, ty hajzle, vole. Je to v piči, vole. No, blíží mi vykřičník, vole, nic je nalezeno. Je to potvora. Hezký šaty, pusinko. Nechceš si zašpat. Ty šmejde, vole, co si to dovoluješ, ty, to je moje píchání, baseballkou, jo, ty, to si říkáš, hrdina. Ty vole, to
dostanu těžce přes držku, ale. Tenhle bojový systém, to je teda... Pak je na tom vidět ten rok výroby, no. Ty parchante, pojď sem ty! Pojď sem ty! Sejmu tě! Parchant. Mám nás zostali ty sevině. Sárinko, jsi v pořádku, co? O, strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat Tome, Sáro. Hrozně jsem se bála, Tome. Ukaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. No, myslím si, že kdyby jsme tady nebyli, tak naše milá Sára má rozervaný všechny díry. Ale tak jako můžete se divit, když takhle jako pohybuje tou prdelej. Sakra, někdo mě buzeruje na Messengeru. Teď se mi to nehodí! Teď budu mít možná zajímavý večer. No, aspoň jsem získal pěknou baseballku. Kdyby ne, aspoň ten čuk. Tvoje, Sáro, mám skočit pod tágo, co blbneš? Bydlím sama. Hned vedle tatínka matka od nás odešla chvíli po tom, co jsem se narodil. Pracujete taky s Paulím? Je hrozně zábavný. S Paulím jsme jen na ruka. A zábavný to teda on je. Kolikrát si říkám, že by se měl radši stát hercem. Někdy se ale chová pěkně divně, až z něho jde strach. Nevím, jak je možné, že se najednou tak změní. Musel toho asi v životě hodně zažít. Jo, myslím, že na to, kolik mu je let, toho má za sebou opravdu dost. Vyrost na ulici a všechno, co má, se sám podělí. To se možná někdy chová k cizím lidem trochu jako surovec. Zahodně je vděčný Donu Salierimu. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby se ho tak trochu nevěděl. Jinému obce pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová skoro jako vlastní dědeček. Jo, Don Salieri je hodně člověk. Jojo, jen dokud ho naserete. Tak na jich chodím jak blbec. No. Tak jsme, milé Sáře, zachránili panenství. Ale myslím si, že dneska večer o něj přijde. No, myslím, já to vím. Já to vím, že dneska mi 100% přijde. A ty, co vlastně znáte mafii a koukáte se na tohle z nostalgie, tak taky víte, co se stane. A kdo ví, třeba jsou mezi váma i tací. Tak a jsme tady, pojď dovnitř. Už jsem tady, ty vole. Možná jsou mezi váma tací, který neví, co se stane. Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to, a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Chvíle napětí. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. To skoro vypadá na zajímavý večer. Myslím si, že tahle hláška nedělala panu Ivašu, to je vůbec žádný problém. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Pozpořádej metal!
Jo, jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. Jsem to říkal, ano na věc. Úplně vidím, jak ten YouTube mi zase bude psát, že copyrightová hudba a nevhodný pro mladiství, vůbec žádný family friendly. Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných, proflamovali jsme s Paulin. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jí. Zatracení. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkla jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Legendární hláška. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějakej zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve, aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili, aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům, aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Já, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do nich. Svolněte se, pane. Jo. S naší milovanou Sire jsme se včera večer dost postarali, ale myslím si, že Luigi mu to asi říkat nebudeme. Nemusíme sdílet naši radost. Straný skory. Stávej z ty židle! Zdravím vás, oči. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, aby byl upřímnej. Tak není. Ale když s tím někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle kolty 1911. A máš tam, ty vole, něco i jinýho? Díky, Vinci. Na každou podělanou misi, akci, vole, nám tenhle ten vocas nedá nic jiného než baseballovou pálku a Colt 1911. Ještě k tomu, vole, prostě s omezeným zásobníkem. 7 nábojů, vole, zásobáků a 30, vole, náhradních. A já mám ten kokotrol vůbec nějakou káru a tuhle misi ani nevím, ty vole. Ralfe! Vylez!
co to bude? A? Tak tady na tu mise nám dá leda hovno. No, tak vyrazíme naším novým sportovním vozem. Doufám, že to nebude stejná tragédie, jak v minulé chvíli to HTPčko. Ty vole, oči, to bylo strašné. Kretére! Veliš mi prdel. Tak jo, musíme ten čin tam na zjistit něco od tlustý bifa. Tak hrozně štve, že v té mafii se během těchto přejíždění ty postavy nemluví a zní tam jenom ta hudba. Jo, ta hudba je parádní, jo, ale bohužel YouTube nezdílí můj názor. YouTube mi to označuje prostě jako copyrightovou muziku. No, to asi by mě to trápilo, kdybych prostě měl jít za obyvatelů a za ty videa nějaký cash, jo, ale teď mě to vůbec netrápí a nikdy bych prostě ten cash za to měl, jak by mě to taky neštvalo. Já tu hru pro zábavu, ne pro prachy. Už se snažím jít taky podle toho kompasu co nejvíc. Aby prostě vás nebuzeroval tímhle. Tady ho máme, tlustýho bífáčka. Jsme za celé předem. Tam běžíš, ty vole. A hovno. Nazdar, ty tlustej bastard. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravujou život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělali? Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieriho. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Vím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží. Poblíž Teranova Bridge. Je to kousek odsud. Dá se tam dostat takovýma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Biffe. Máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi! Helej, Pauli, ty vole, všechno ti trvá, tyjo. Se nedivím, no a několik já postřelenej. Pozor, jedu. Drift jak svině. To není tak daleký přejetí. Chvála bohu, kurva! Myslím, že jsme na místě. Tak jdeme na to. No keci. A pamatuj si, Tome, žádný střílení. To je taky tak odravná mise. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Všichni se rychle! Pauli, kurva, do prdele, co to děláš? Ty
vole, čím to po mě jdeš, ty vole, motičkou, vole? Z Kauflandu za pár kaček, hajzle. Někdy zajdem na pívko. Jo, to by se šiklo. Obral mě o takových životů, parchanti. No, ten to nerozdejchal. Děkuju. Ještě, že jste se ukázali. Kam to mluvíš, ty vole? Konečně si vám někdo zatočí. Policajti ani nehnuli prstem, protože jeden z těch chuligánů je prej synáček někoho z radnice. Teďka kudy, ty vole? Kurva. Pauli, rad mi. A co bych typnu, že tudy má, vole? Co? Na? Do piče! Hlavně šetří s nábojema. To mi tam se pohybá do piče. Nechoď tam, ty debile! Střílení, ty vole. Zásobník. Zásobník piče. O, Magnum. A tyhle nevybuchujou, ty vole. Toto je... Mafii trojice by už se zlobili, vole. Kde by byl schovaný, vole? To je smetek, ty vole. A tady vzdechnu. Oči, já tady chcípnu. Holy kríně, ty vole. Co je do piči? To se to kurva stalo! Hoši, vole. Ne, vole. Do piči. Tak tady bude asi nutný střih, vole. Tak jdeme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílení. Repete. S váma se nebudu hošovat. Nebudu se s váma srát vůbec, vůbec. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď. Na poprvý jsem to krásně dal. Nedal to počítač, teďka to zase nedám já. Vole, Pauli, vole, vem ho pořádně po zádech. Proto. Vole, co je do piči? Klikám už i na ty posraní tlačítka tý myší, vole. Píše za tisíce. Tyjo, Paulet, mlaď, tyjo, tam stojíš jak... Jak kostáček, ty vole. No, proto. Ty vole, čím ty mi dej přes píču, no jo, dej, vole, proč ne? Zap ho. Hajzla.
Nebudu se sebou bavit. Ještě, že jste se ukázali. Šimír Gerchal, vole, pičo. Nesadně, já jsem Šimír, vole. Ale děkuju, že jste přišli až takhle krásně ke mně. Co děláš ty? Kdo jsi? Co jsi? Ty skupino. Ukaž tu svoji říč. Nechoď tam, vole. Krásně nám tady zdechnul. Co ty si hraješ na Batmana, vole? Tak pojď ty, hejzle! Nehraj si na hrdinu, Pauli. O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurveče! Jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Já ten to prostě... Mám piči... To nás tady už je v gengi. Jeď! Ty berku! Ty vole, problémy s ATPčkem pokračujou. Cože? What the fuck? Toto kurva. Okay. Běž a doraž ho. Tak jo, no. Tohle jsem nečekal teda. Co pak je ti o líto? Takových parchantů ti líto být nesmí. Je sice bezbranej, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu dozad. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet, holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Chtěli bojet, tak se vybojil já. Další skurvená misa, kněz. Dámy a pánové, tady tohleto video ukončím, já doufám, že se vám tohleta mise a epizoda a celkově video ode mě líbilo. Bohužel, počítač nám trochu pozlobila nás trochu ta mise. No, vydalo nám to na krásnou půlhodinku, já to teďka jdu sestříhat a pokusím se to pro vás co nejdřív vydat. Mějte se krásně u dalšího videa, se s váma loučím a čau. Jo, a pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Zatím ahoj.